Ahoj, dneska budu zkoušet upéct moučník zebru. Tady mám recept. Sice mám dole napsaný, že hrnková bublanina, ale já to používám i na ostatní jiné moučníky. Je to hrozně dobrý recept, perfektní výsledek vždycky. Vláčná a dobrá, no, buchta. Takže budu potřebovat půl hrnku oleje, jeden prášek do pečiva, dva hrnky polohrubé mouky, hrnek mléka, vanilkový cukr, dvě vejce a hrnek cukru krupice. Péct budu na 180 stupňů, 40 až 50 minut předběžně, uvidíme, jak to dopadne. No, a oproti mým zvyklostem, tak nebudu tentokrát používat moji oblíbenou sklenku, protože chci toho těsta malinko víc, tak budu používat tento hrnek. Tak nejprve sypké části. Tady mám dva ty hrnky polohrubé mouky a hrnek pískového cukru. Vanilkový cukr. To je pořád ten slepený. Co to je za cukr? Já se tý paní prodavačky budu muset na to zeptat, odkud to vzali. Nikdy takovej nebyl. Tak ať to tam příště radši od nich už neberou. Tak, prášek do pečiva. Takže, prášek do pečiva, mouka, vanilkový cukr, normální cukr. To máme sypké části. Tak metličkou ještě než ji nasadím do šlehače, to takhle trochu promíchnu. Dále přidáme dvě vejce. Jednou. Dvakrát. Já z pilnosti přidám špetku soli. No, bohužel nemám jogurt, tak dostaneme olej teda v hrnečku. Tak. Půl hrnku oleje. A vypláchnu to mlékem. Hrnek mléka. Tak, kontrola, jestli máme všechno. Olej, prdopeč, mouka, mléko, vanilka, vejce, cukr. Máme všechno. A nastoupí technika. A vyšleháme si těsto.
tenhle moučník potřebuju řidší těsto, takže to máme úplně luxusně. A teď si ho potřebuju rozdělit na dvě poloviny. Tak první část si odleju tady do té nádoby. Tak, těsto si setřu stěrkou zpátky dolů do mísy. A teď přidám trochu kakaa. No, lžíce a kousek. To by mohlo stačit. A zase nastoupí technika. A tohle hnědé těsto naleju do druhé nádoby. Mám špatný oko toho hnědého těsta. Toho hnědého těsta mám. Skoro 3/4 litru a toho bílého mám 0,5 litru. No. No jo, no. Nějak to dopadne. Troubu jsem si předehřála na těch 180 stupňů. To mám sice formu od remosky, ale to ničemu snad nevadí. Vyložila jsem si ji pečecím papírem. Ten jsem nejdřív zmuchlala, aby se mi to líp tady dávalo. A jdeme. No. Ani do prostředka se netrefím. Ten nervák. No a takhle prostě pořád dokola, dokud máme nějaký těsto. Těsto máme nalitý ve formě. Zdá se, že to dobře dopadlo, tak ještě uvidíme po upečení. Takže 180 stupňů, předběžně 40 až 50 minut, ale ta doba to se ještě ukáže. To vám povím, až bude hotovo. Tak jsem náš moučník vyndala z trouby. Ano. Jo, jo. Jo. Špejle suchá. Moučník je hotov. V troubě byl náš moučník přesně 60 minut.
A teď ho přikryju a nechám vychladnout. Náš moučník už vychladnul, tak ho vyndám z formy a vyloupnu jak jadýrko z papíru. Trošku nám tady chlapec popraskal, ale to si myslím ničemu nevadí. Tak. A co říkáte, zakrojíme? Zakrojíme. No, ještě bychom taky mohli udělat výzdobu moučkovým cukrem, že? Přenesla jsem náš moučníček na talíř a nacukrujeme. Tak. Teď provedeme ten řez. Teď provedeme ten řez. No, FIFA za dveřma zase řádí, dává o sobě vědět. No. Tak se na to podívejte. Tak se na to podívejte. Taková paráda. Taková paráda. Náš moučník zebrá. Nevím, jestli se mi povede podívat se takhle dovnitř. Aspoň takhle. Aspoň takhle. Zkusíme druhou stranu. Jo, taky to jde. Taky to jde. Vidíte to? Vidíte to? Tak to mám radost. To mám radost. Tak. A takhle vypadá na talířku. Tak dobrou chuť.